S tou urval, jo. Ty vole. Hej, ostříháme ho. Vyndej mašinku, vole. Lukáši. Já jsem to rozsvítil. Záměry. Hej, to až mu ukážu. No, já jsem to rozsekal, hej. Hej, tak to je spíč, jako. Hej, tak on to nedělá, jako bych se normálně začal na něj. Aha, ok. Hej. Je to počít. A ty šel. Teď se to zaškube, vole, já ho vezmu, vole. Řekni to, vole. Mašinka jede a ostříháme Lukáče. Tak. Jo, on by si to ani nevšiml, vole. Ten prostředek, kdybys mu zdál, si říkáme bez vlasů, vole. Vidíš, jak to má. Ostříháme ho. Říkám tu druhou, tu tady popálím, vole. Hej, jako co s tím udělal s tou lampičkou, vole, to jsem chtěl nahlásit. Dejme, řekni nám něco. Řekni nám něco, dejme. Počkej, vole. Jsou 2 ráno, vole. Píčo. Máš problém, píčo. Rychlý prachy. Dejme. Jsou 2 ráno. Za 4 hodiny vstáváme a odjíždíme, vole. Ale... Já vím, chceš vidět moje péro, posluš si. Hej, fakt. Hej, dej, vedem spát. Už jsem na mrtvý. Hej, provedem mu něco. A co? Co? Tak. Ale ta lampička mě sere, jako. Hej, potom musíme jít do právníku, až se jde. Ano, máš ho vzít tu lampičku a dám tam tu rozbitou. Prostě musíme ošéfovat, vole, to platit nebudu, vole. Teď budu muset mastit, vole, 4 dny karty a vyhrávat, vole, abych na tom. A co chceš točit? Natáčím prostě. A ty to jsou sračky, vole, všechno. Dej mi pusu, vole. Ne, dám ti, vole, kokota ti dám, jestli chceš. Proč na mě svítíš? Nemyslíš, že to je dobrý shine? Co? Nevím, ale svítíš mě do ksichtu, vole. 230 max, 60 v Argus Light. Okay. Ne. To je čura. Ty vole, hej, zatni, Dejve. Zapnu. Zadní. Ukaž ty bradavky. Ty mě drážíš, vole, ty bejku. Já se na to nemůžu. Dejme. Dejve. Dejme. Dejve.